Krásný dobrý den, vítám vás u dnešního dalšího videa. Dnes odpovím na jeden z vašich dotazů, který se týká nespavosti po vizualizaci. Pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Pacliková, jsem koučku vztahu a osobní transformace. A již brzy budu otevírat nový program, nový online program Milionářská mysl, který slibuji už dva roky. A bohužel jsem se k tomu nedostala, ale letos jsem se vrhla do příprav a již je program dokončený, takže brzy spustím prodej a v létě můžete začít tak, abyste už na podzim se stali milionářem. Tak, pojďme se podívat na dnešní dotaz. Já si vemu brýle, abych vůbec něco viděla. A dotaz na nespavost po vizualizaci. Mimochodem, já už konečně spím, pokud jste viděli jedno z mých videí. Po své cestě do Londýna jsem, nevím, jestli to bylo tím, ale přestala jsem úplně spát. Takže jsem spala dvě hodiny denně, asi měsíc, což bylo tedy záživné. Takže jsem si musela udělat několikrát přepis za té situace, protože si myslím, že ten stres, který jsem prošla, nějak mě asi zasáhl více, než jsem si myslela. A, a pak jsem samozřejmě přidala i další nějaké různé věci, další nějaké sklidnění, protože vtipně jsem prostě v noci, i když jsem se cítila unavená, že dobře půjdu spát, tak jako kdyby se mi vracel ten stres, Ježíš, pardon, tak se mi vracel nějakým způsobem ten stres a, a zřejmě to s tím souvislo, s tím Londýnem jsem tak nějak vydedukovala. Takže jsem si dělala přepis, tak jak vás to učím v knihách, ty si ta síla, přepis a konečný výsledek, zase všechno je v pořádku. Přidala jsem tedy i uh, večer cvičení Qigong malinko a samozřejmě více jsem začala chodit i, uh, i když to právě ze začátku vůbec nepomáhalo, takže jsem musela, všechny takové ty běžné rady ještě na mě nějak nezabíraly, takže já jsem, když už jsem usla, jak jsem spala dvě hodiny a pak něco, jako kdyby mi říkalo, musíš být ve střehu, musíš být zůru. <laughs> A pak jsem, i když jsem to tak nějak tušila, tak jsem byla donucena okolnostmi a začít měnit zase svůj vnitřní svět a přepisovat to, co se stalo, a protože mě to rozhodilo asi více, než jsem si myslela. A, a v noci jsem cítila úplně stres na prsou, což jsem cítila i, i když mi zrušili ten let. Takže jsem musela si to přepsat a pak jsem samozřejmě tady dala více pohybu. A večer ještě nějaké větší sklidnění, nějaké belinky jsem zařadila. Můj bratr mi poradil mateří doušku a já jsem si to smíchala. I taťka má na spoustu meduňky čerstvé i sušené, takže jsem si to spojila. A, a začala jsem konečně spát. <laughs> což pokud nějakou delší chvíli nespíte, tak je prostě zázrak, ale aleluja, prostě spím. Mně se to stalo před deseti lety, ale to jsem procházela depresí, takže jsem a, a, to bylo prostě úplně o něčem jiném a v tomto období jsem si říkala, tak dobře, pracuji na novém programu milionářská města, ale zase jako stresuje mě to tak jako normálně. Necítila jsem, že by v mém životě se dělo něco tak strašně stresujícího, abych nemohla spát. Takže jediné, co, mi, co se mi objevilo, byl právě ten Londýn. No, tak chápete to. <laughs> Dobrá, pojďme na dotaz. Dobrý den, vážená paní Evičko. Já jsem tak ráda, když mi někdo říká Evy a Evičko, protože můj manžel mi pořád jenom říká baby. A různé takové nějaká, nějaká slovíčka a svítý, a takové, což já mám sice ráda. ale vždycky mu, vždycky mu říkám, ale já bych taky chtěla někdy slyšet moje, moje jméno. Takže když už mi řekne moje jméno, tak mi řekne baby Evy. Ale, ale mám ráda moc své jméno. Mluvila jsem o tom v některém ze svých videí. Dříve jsem nějak neměla žádný pocit, ale dneska mám opravdu ráda své jméno a, a mám ráda, když mi někdo říká Evy anebo Evičku. Mám prostě to asi spojené s tím dětstvím, kdy. Kdy jsem, se, kdy jsem byla prostě dítě a když mi rodiče řekli Evy, Evičku, tak to bylo moc příjemné. Zase naopak můj manžel, když mu řeknu roky, tak on to bere jako kdyby udělal něco špatného, protože on to má zase spojené, to je zase o té mysli vtipně, on to má spojené s tím, že když byl malý a když mu maminka řekla roky, tak to znamenalo, že, měla, že má průšvih, že udělala něco špatného. Takže já mu vlastně jméne moc říkat nemůžu, protože on to nemá rád. Vtipně, že jo? Není to vtipné, jak každý máme úplně jiné myšlenkové pochody a jinak se nám to v tom těle a v tom mozku spojí ty pocity. Odbíhám od tématu. Dobrý den, vážená paní Evičko. Předem bych vám chtěl, o oh, pardon, chtěla, tady chybí A, předem bych vám chtěla velmi poděkovat. CCA, před dvěma až třemi roky po rozchodu jsem od vás zakoupila návod, nevím už přesně, jak se jmenoval. Šest kroků k získání partnera zpět, ano. Šest kroků, jak ho získat zpět, asi máte na mysli. Tak, a poté se ke mně vrátil, ale spíše jen jako občasný přítel. Dnes vidím, jak velká chyby jsem dělala v myšlenkách, ve vnitřním mluvě a tak dále. Mám vaši knihu Alfa Bohyně, všechno, co jste tam napsala úspěšně, alespoň já si to myslím, aplikuji. A můj přítel je v mém životě víc a víc, ale stále ne trvale. Je to více o sebalásky, sebevědomí, vnitřní hodnotě, dávat se na první místo. Pokud zase odbíhám malinko od toho, co píšete, píšete tam malinko něco jiného, ten dotaz byl, ale jakmile se dáváme plně na první místo, jsme pro sebe tou prioritou, tedy program Bohyně lásky bych vám doporučila, tak ten druhý nás dává na první místo. Jakmile máte vztah, nevztah s kýmkoliv, tak je to známka toho, že se nedáváte plně na první místo. Nedávno, přesně včera, jsem dočetla další vaši knihu Vaše nová realita. Je to můj splněný sen, protože jsem si moc přála, aby někdo přeložil pana Nevila Godarda. Jeho fotografii mám v práci v kanceláři a i doma. Doslova ho miluji, tedy jeho učení. Pouštím si jeho stará videa, bohužel nerozumím anglicky tak, že jen díky automatickému překladači se snažím zachytit jeho učení. Zhruba od ledna se snažím skoro každou noc vizualizovat, jak se ke mně přítel definitivně vrátil, jak vedle něho usínám a ležím. Jenže od té doby, co se snažím pravidelně vizualizovat před usnutím, trpím nespavostí. Už dlouho jsem nespala celou noc, vždycky usnu třeba na 30 minut a, a za noc jsem tolikrát vzhůru. Říkám si, zda dělám chybu jako by byl vesmír proti mně. Mám spánek ráda, ale nyní už večer cítím, jak se nevyspím. Slova jako spím krásně celou noc, usínám lehce a podobně nepomáhají. Vlastně už nyní, že vám to píšu, to zhomotňuji. Tak tedy jinak. Může mít vizualizace takový vliv, aby člověk nemohl po ní spát? Setkala jste se s tím u nějaké jiné klientky? Rozhodně nechci a nebudu si brát žádné léky či alkohol nebo jinou látku na spaní. Děkuji, budu moc vděčná, pokud se k vám můj mailík dostane. Přeji všechno krásné a moc děkuji za vše, co děláte. S pozdravem. Klientka je. Určitě alkohol nepomáhá. Všichni to známe v mládí, když jsme se opili, tak jsme spali jako špalek. Ale to bylo možná i tím, že jsme byli mladší a prostě by jsme spali tak jako tak. Nicméně alkohol všeobecně prostě nepomáhá, spíš vás povzbudí, abyste buď to měli nekvalitní spánek, anebo nespali vůbec, takže to vůbec jako bych ani neskoušela. To byste se museli úplně opít do němoty asi, abyste, abyste usly. Nespavost je pro mě teďka, tedy už naštěstí to není moje téma, ale je to něco, s čím jsem procházela sama. A za každou nespavostí je samozřejmě stres. A možná si ho neuvědomujeme, protože jak říkám i já, když jsem se logicky zamyslela, tak jsem nechápala, proč bych vlastně Měla být ve stresu. Můj život je vlastně v pohodě, nic moc se neděje. Dobře, mám teďka více práce, více starostí, více klikám. a Co se týká programu, ale žádný jiný stres neprožívám. Nic v mém životě se neděje tak, abych nespala. Jediné, co se tedy stalo, samozřejmě můžeme se bavit o tom, já celkově teďka asi ten rok a půl od té doby, co jsem měla problémy se vším možným, tak můj spánek se zhoršil, to je pravda, ale zhoršil se natolik, že místa bych třeba 8 hodin spala jako špalek, bych spala 5-6 dejme tomu, takže a spíš jsem se zbudila v noci třeba na dvě hodinky, pak jsem zase usnula. Ale ten poslední zhruba měsíc od března, od konce března do konce dubna, to bylo něco strašného, to jsem si opravdu vzpomněla. Na to období deprese před deseti lety, kdy se mi zhroutil úplně život, to se mi zhroutily snad všechny oblasti života, takže jako tam se není čemu divit, že člověk nespí. Tehdy bohužel mi paní doktorka na, na ten můj stres a nespavost napsala antidepresiva, což. Byl největší omyl v mém životě, že jsem vůbec přijala je a brala je asi skoro měsíc, pak jsem se jich zbavila, protože jsem měla myšlenky na sebevraždu, které podle mě podpořily právě ty prášky. Bylo to něco strašného a v té době prostě mi všichni zabouchli dveře před nosem. Samozřejmě dneska já chápu proč, protože vlastně vysíláte úplně jinou energii. Z lidského hlediska, pokud se na to podívám, ze 3D, tak prostě se to nedá pochopit. To se prostě nedá pochopit. <laughs> ale lidé prostě nevědí, co je to deprese, takže i moje rodina prostě samozřejmě nechápala, čím člověk prochází. Pokud neprojdete depresí, opravdu depresí, ono deprese a špatná depresivní nálada je strašně velký rozdíl. Teď úplně odbíhám, ale já třeba i teďka v tom období, kdy jsem měsíc nespala, nebo vůbec kdy poslední rok a půl, mé zdraví bylo takové všelijaké, takže to nebylo úplně jednoduchá období. A já už jsem to říkala v nějakém videu. Tak vidím obrovský rozdíl mezi tímto obdobím nespavosti, dejme tomu, a nějakých problémů zdravotních a před deseti lety, kdy jsem prostě byla mimo. Pokud jste opravdu v depresi, jste mimo. Já jsem tehdy šla si koupit rohlík do krámu a takhle jsem se klepala. Prostě jsem nebyla schopná jít a koupit si rohlík. Vadí vám lidi, vadí vám zvuky. Prostě, jako kdybyste nebyli ve svém těle, je to ošklivý stav. A pokud máte někoho ve svém okolí, prosím, rozlišujte mezi depresivní špatnou náladou a mezi skutečnou depresí, kdy ten člověk je v háji a vůbec neví, co se s ním děje. To nejlepší, co můžete udělat. To nejlepší, co pro mě udělal můj otec, je, že pouze byl. Byl tam pro mě. Nesoudil mě, nic mi neříkal, neobejmul mě, protože u nás v rodině se to neděje, nedělá. A u nás v rodině spoustu lidí prostě neví, jak na to, takže ani za to je nemůže člověk obvinovat. Ale můj vztah s mým otcem je dneska nádherný, možná právě proto, že v tom mém těžkém období on tam prostě jenom byl. On nevěděl, co má dělat. My jsme se o tom nikdy nějak moc nebavili poté, ale já to dneska vidím zpětně, že prostě jako muž, jako ten typický muž, který prostě neví, jak vyjadřovat emoce, neví, jak říct, mám tě rád, neví, jak obejmout sám od sebe, tak prostě dělal to nejlepší, co, co dokázal a místo by mě soudil nebo ve mně viděl nějakou prostě chudinku, tak tam jenom byl a tím mi vlastně pomohl úplně nejvíc ze všech lidí, protože ti ostatní, kteří prostě v podstatě dělali jako ty jsi nějaká úplně vadná, že říkáš to, co říkáš, cítíš to, co cítíš tak bohužel tím člověka spíš ještě e, za, zabodnete do země, což není váš případ, klientko je, ale pokud samozřejmě procházíte něčím takhle velkým a nespíte, pak je dobré to řešit, já nejsem lékař, takže vám nemůžu říct, neberte antidepresiva, ale vnímám to jako velký problém. Antidepresiva se dávají dneska skoro na cokoliv a myslím si, že je to špatně, protože já jsem potkala spoustu lidí v životě, kteří se pak ani nemohli zbavit těch antidepresiv, nemohli z nich vlastně, nemohli je přestat používat, takže já dodneška děkuji sobě a nějaké své síle, která prostě mi řekla nechci to, nechci to, i kdybych tady měla odpadnout, zemřít, prostě já nechci tyhle nebudu zprostá, SR, který země dělají úplně někoho, koho neznám. Samozřejmě ta nespovo země mě udělala tehdy úplnou mumii. Prostě já jsem úplně mimo, mimo. Ale ta antidepresiva to ještě zhoršila, spíš než zlepšila. Od, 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 od takže to není váš případ. Zmiňuji to z toho důvodu, že samozřejmě deprese a nespavost jsou relativně ruku v ruce a pokud se vám něco takového děje, vyhledejte určitě odborníka. Pokud můžete a dokážete to, tak udělejte všechno pro to, abyste se vyhnuli antidepresivům. Říkám, nejsem lékař, nemůžu vám radit, nechci vám radit, není to mým úkolem, je dobré se poradit, ale pokud můžete, jako pokud máte třeba podporu rodiny, zkuste nějaké alternativy, zapojte meditaci, vděčnost za všechno to, co máte. Je to těžké. EFT mi je hodně pomohlo, i když jsem tehdy nevěděla, co dělám. Určitě nějaké bylinky na uklidnění stoprocentně, ale já mám prostě na ty antidepresiva svůj svůj názor a je to možná i proto, že jsem je vyzkoušela, vím, co s člověkem udělají. Takže pokud samozřejmě pokud je berete, nedělejte to, co jsem udělala já, že je vysadíte, já jsem ještě vysadila asi včas, ale pokud už je berete, určitě to není, abyste se obvinovali v žádném případě. A určitě to konzultujte s lékařem, než je vysadíte. Určitě není dobré vysadit je takhle, protože by se vám to mohlo nevyplatit. Ale pokud je ještě třeba neberete a nespíte, zkuste cokoliv jiného co vám pomůže. Zkuste zapojit více věcí. Meditace mě pomohla. Vděčnost, EFT. To byly asi tři nejsilnější věci, které mi pomohly. Vraťme se k dotazu. Tak, co se týká toho, že přítel je zpátky, a zároveň není zpátky, spíš než si představ... Takhle, jak už jsem zmínila, Sebeláska, sebevědomí je základ. Vy jste četla knihu Alfa Bohyni, což je skvělé. Musíte jít ještě hlouběji, musíte se napojit na svoji vnitřní sílu, vnitřní jedinečnost a stát se skutečně tou Bohyní. Takže pokud bych vám měla doporučit z mých programů, je to online program Bohyně lásky, kde se dáváte skutečně na první místo, stáváte se tou prioritou, tak, aby se vrátil naplno. Co se týká nespavosti, musíte vždycky z jakoukoliv vnitřní prací se pozorovat a to, co dělá dobře jednomu, nebo to, co je doporučováno, to, co je vhodné, nemusí dělat dobře někomu jinému. Takže pokud si všimnete a ve vašem případě vám to zřejmě nedělá dobře. A teď se můžeme bavit, proč. Já nevím, ale z největší pravděpodobností to ve vás vytváří ten opak. To znamená to, že vy usínáte s tou představou, že on je vedle vás, zřejmě uh, tomu vaše podvědomí nevěří a vytváří ten opak, to znamená, ten stres není tady. Zřejmě. Jo? A teďka já odhaduji, co se asi ve vás děje. Uh, rozhodně, pokud vás to ovlivňuje tímto způsobem, že vy nemůžete spát, přestaňte to dělat. Jo, je to samozřejmě, pokud něco dělám, pokud se malátím, dávám úplně jiný příklad, ale pokud se mlátím hlavou o zeď a mě to bolí, tak musím přestat a zkusit něco jiného. Jo? Takže pokud je usínám každou noc a dělám něco a všimnu si, že pak nemůžu spát, tak asi to, co dělám, je prostě špatně a musím to dělat jindy. Já bych vám asi doporučila úplně zapomenout na to představovat si, že je s vámi. Za prvé, vy už jste to dělala dlouho a, a přestože je s vámi, tak s vámi úplně není. Takže v tuto chvíli to na mě působí, že jednak to, že si představujete, že s vámi usíná, vytváří nějaký konflikt ve vás a právě proto nespíte, jste spíše ve stresu, ve svánku, takže je lepší s tím přestat. A pokud by to bylo jiné přání, Možná bych vám řekla, představujte si to v jiné části dne. Třeba odpoledne si zavřete oči, nebo když přijdete z práce, tak si na chvíli lehněte, jako kdyby vedle vás byl. Jenže v tomto případě, a tím, že nějakou další dobu s vámi sice je, ale není s vámi plně, tak vy se potřebujete zaměřit sama na sebe. Dát se sama na první místo, stát se sama pro sebe svojí prioritou. Nyní probíhá kurz Transformujte jakýkoliv vztah, kde vlastně se věnujeme dohloubky tomu, jak měnit ten určitý vztah. A nicméně, program už probíhá, takže ten vám ani doporučit nemohu. A nicméně, na tyto situace je vhodný právě, protože i tam řešíme nejenom, jak, jak měnit toho druhého a, a jak měnit sebe, jak se dávat vlastně na první místo. Rozhodně nechcete, nebudete brát žádné léky, určitě nemusíte, podle mě ani. A tím, že jsem nedávno prošla nespavostí sama, tak vám mohu říct, že samozřejmě první musíte eliminovat ten stres, který vytváří nespavost. A ve vašem případě je to prostě ta vizualizace, což je očividné. Takže já bych přestala s tou vizualizací. Já osobně bych přestala úplně. Vím, že je to těžké, ale vy jste do toho dala spoustu energie a zdá se, že jediné, co vám vlastně chybí v té skládačce, abyste viděla ten krásný obrázek, jste vy jako ta jedinečná, úžasná bohyně, která se dává na první místo, která je pro sebe tou prioritou. Pokud jste pro sebe skutečně tou prioritou, jste ve vztahu, kde ten druhý na, vám v podstatě nedával 100% a nedává vám možná ani 50%, tak vy vlastně ho nechcete. A neříkám, že s ním nemáte být, ale vy chcete se dát na první místo. Chcete být tou bohyní, která říká, ty na mě nemáš čas, ty se mnou nechceš být úplně fajn. Tak já jdu a žiju si svůj život, protože já chci vztah. Plnohodnotný vztah. Buď tady budeš, anebo si budu žít posled. A to samozřejmě neznamená, že musíte jít a říct si mu to tímto způsobem, ale chcete začít vyzařovat tuto energii. Musíte se skutečně dát na první místo milovat samu sebe, tak, jako kdyby na tom závisel váš život. A on na tom závisí, protože čím více milujete sama sebe, dáváte se na první místo, stáváte se prioritou, pak nejenom, že on přispěchá, aby udělal první, poslední, aby s váma byl, protože vy jste ta nádherná bohyně, on o ní přeci nechce přijít, ale i ostatní přání začnou plout do vašeho života mnohem rychleji, protože vy jste pro sebe tím bohem, tou bohyní, jste na prvním místě. Pro dámy online program Bohyně lásky, staňte se tou bohyní, tím středem svého vesmíru a pro muže program Sebevědomý muž. Protože, jak se dozvíte v knize Ty jsi ta síla, všechno začíná od vás. Vy se musíte stát tím středobodem svého vesmíru, protože pokud to neuděláte, tak je mnohem těžší manifestovat si svá přání. A je pak jedno, jestli je to plnohodnotný vztah nebo nějaké jiné přání, po kterém toužíte. Vy se musíte stát tím magnetem pro své přání. Ať už je to muž, ať už je to žena, ať už je to jakékoliv přání. A tím se nestanete tím, že budete trpět ve vztahu ne vztahu. Jo? Nemusíte dávat druhému ultimátum, jde o to, co vyzařujete. Protože v každém okamžiku si sebou berete magnetické pole. Jsou to všechny ty myšlenky a pocity, které vysíláte. A toto pole ovlivňuje každého z vás. Ať už o tom víte nebo ne. Ať už tomu věříte nebo ne. A ať už se vám to zdá správné a nebo ne. Prostě tak to je. To je ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně, jako vždycky. Happy manifesting.